Čau, já vás vítám u dalšího videa, teďka docela dost netradičně. Jsem tady dodávce, jinak tak jakože rychle. Tohle video bude o stavbě terárka pro Bakyho, protože už je fakt velké a to malý mu skoro vůbec není. Tudíž tady jdu v dodávce velký jako kretén, asi se za chvilku vybourám, ale ne. A jedem pro ty desky, zase je převezeme někam jinam, protože tam, kde jsou, jsem zjistil, že to skládat nemůžu. Takže je převezeme někam jinam, kde už je konečně začnu skládat dneska večer, svrtáme dohromady, co to bude v pohodě, jak pozadí, tak všechno. A no, zase se uvidíme, až budu desek. Zdravím vás a vítám vás tady u takového menšího videa, kde si tady ukážeme, jak pokračuje stavba teriária pro varana stepního. Jak můžeš tady vidět, tak už polystyren je nanešený. Tady má jednu velkou plošinu, pod ní tam bude pak velká vrstva rostlin, se může zahrabat. Teďka teda budeme nanášet vrstvu lepidla a později to teda budeme pískovat. Ještě to zbývá docela dost, jako třeba předělat tady tu lištu, co je dole, po který budu jezdit skla. Strop, větrací mřížku, ještě toho dost, ale řekl bych, že už to docela půjde rychle, takže se do týdne už bych to mohl přesouvat domů, když teda jsem zjistil, jak tady tu krávu velikou budu přesouvat, ale určitě z toho bude videjko, takže se na to můžete těšit. Takže máme hotovo, už je venku tma, dělali jsme to docela dlouho. Máme napískováno, tady si můžete teda podívat, jak to vypadá. Čekal jsem možná trošku něco jiného, než já to teďka koukám, tak jsem s tím maximálně spokojený. Teďka by to mělo týden schnout, což je docela dlouhá doba, takže přemýšlím, že ten týden využiju na to objednat různé věci, co mi ještě chybí, jako je zářivka, výbojka, všechny věci, prostě skla, ploska ještě ne, ještě musím tu lištu tam dát a pak už bude hotovo. Takže tak, těším se u dalšího videjka a určitě můžete čekat na YouTube další větší videjko, kde bude stát celá ta v průběh té stavby v jednom videu. Takže čau, já vás vítám u dalšího videjka, zase se strašně omlouvám, že prostě ty videjka nenatáčím tak, jak bych chtěl, jsou to strašné mezery, poslední video třeba vyšlo před měsícem, ta pravidelnost tam prostě není, já se snažím, je to takový jako těžký, fakt jako najít si, ne ten čas, ale potřebuji třeba i volný barák kvůli tomu, protože tady to je taky hodně divoký. A prostě omlouvám se za to, chtěl jsem fakt natáčet častěji a víc, do budoucna ten plán pořád mám, takže doufám, že další video po tomhle vyjde tak maximálně týden, dva potom, co vyjde tohle. Doufám v to, nevím jestli, jsem to už ukazoval na nějakém videu, na Instagramu jsem to určitě dával, myslím, že vy videu možná ne, každopádně tady za mnou jsou holky Agame. A je tady úplně nový, mám takový nový setup, jakoby terárek, prostě se dá říct, trošku jsem to tady předělával, mám tady ještě docela bordel. Předělal jsem to hlavně z důvodu kvůli tady tomu největšímu teráriu, který tam asi na kameře ani není vidět, ale určitě se na ně podíváme v průběhu tohoto videa. Je to teda dvoumetrový terárko pro varana stepního, což taky ponese název tady to videjko, co budu dávat, tak bude se to jmenovat stavba terária pro varana stepního. Bude to se skládaný z více videí dohromady, protože v průběhu té stavby jsem vlastně dělal víc videí, takže to bude z víc videí, abyste teda viděli, jak jsem to teda udělal. Pak se teda následně ukážeme. A zanedlouho se můžete těšit taky na video o varanech stepních, co dělá hodně lidí spoustu chybu, co jim prospívá, co jim naopak neprospívá a tak dále. Takže to by mělo být vlastně nějak následující po tomhle videjku. Takže nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to, jdem si ukázat terárko pro Bakyho, pro varana stepního. Ještě než začnu, tak jenom tady můžete vidět, kde je chudák, je to fakt smutný, prostě už se tam skoro ani neotočí. Je tam fakt chudák, jak prostě zavřený, sere mě to úplně neskutečně, nejvíc mě to sere z toho důvodu, že tady už mám teda také terárko pro Bakyna, tady je to největší ze všech, že jo, kdo by to byl řekl. Budeme se podívat dovnitř, tamhle vzadu má kameny, má tam i bazének velký, v kterém může plavat, jak chce. Já to takhle zvětším, aby to bylo
jakoby víc vidět. Tady má plošinu, pod plošinou má tady výbojku za 2000 od RepTiEye. Určitě do tady těch velkých terárií, ano, plátil jsem se přes kapsu, bylo to 2000. Stojí opravdu dost, ale fakt vám to jako vytopí, má tady takovýhle plochý kámen, kde se může vyhřejvat, má tady ukus kmene. Je tady fakt vysoká hloubka substrátu, což je u stepáků hodně důležitý, aby měli fakt, jak bych to řekl, hodně substrátu. Oni rádi hrabou, jsou to pozemní ještěři, tam je pod tou jeskyní, tam je toho substrátu strašně málo. Důvod je takovej, že prostě do tady toho terárka, protože tady prostě jediný, co potřebuji, aby tady baky mohl žít, jsou skla. Samozřejmě na skla už čekám měsíc, nechápu, jak je to možný, měli být do týdne, jsem nasranej, protože prostě měsíc na ně čekám. Nevím, kde je chyba, nevím. Bylo mi řečeno, že koncem tohoto týdne by tady měli být, takže možná, že už tady baky příští tenhle týden, koncem tohoto týdne bude. Uvidíme. A jinak, co se mi teda tady stalo, to 3D pozadí se mi nepovedlo přesně tak, jak bych chtěl, ale nevadí, řekl bych, že to zas tak hrozný není. Takže mi jsem prostě skočil pes a celý mi to tady rozjebal, 3D pozadí rozkopal, no měl jsem to psa chuť zabít, ale pak jsem si řekl, klidu Jirko, v klidu, je to jenom zvíře. Takže vlastně mi to udělal takovouhle směs písku, kůry a rašeliny, což vlastně vůbec není špatný, naopak je to lepší, protože oni tady tu směs se hodně doporučuje stepákům. Každopádně ještě budu dokupovat 3 pytle rašeliny, které vysypu tamhle pod plošinu, aby si tam mohl, měl asi tak 40 cm substrátu, ne-li víc, protože oni se fakt rádi zahrabávají, takže si myslím, že tady to bude pro Bakio ideálka. Tamhle vzadu bude mít bazén, do kterého se bude moc naložit úplně celý. Má tady teda výboječku, ještě se si teda tady sice ještě není, ale bude tady plnospektrální zářivka, ale na tuto jako vůbec nepospíchá, ta výbojka to fakt jako celý to terárchovo svítí nádherně, to je jenom takový můj doplněk, chci ji tam mít, takže ta tam potom přijde později, ale nějak, jinak stačí skla a je to plně obyvatelný pro bakouše. Tady na tom výhřevu bude mít tak 40 stupňů, což je pro varana ideál pro bakyho, a v celkovém terárku bude tak si myslím 30, okolo 30, no. Tamhle v té nejchladnější části to třeba klesne třeba 28, 29, ale ten teplotní gradient by tam měl být. Takže je větrání tady, nahoře jsem větrání nedělal z důvodu, že to je tak velký terárko, že by byl docela problém to vytopit celý. To za prvý, ale ještě jsem udělal větrání do skel a bude ty skla budou mít větrání jakoby takhle nahoře, takže větrání bude ve sklech, aby tam nebyl, aby se tam jakoby nebyla zase velká vlhkost. Stepáci takovou vlhkost nepotřebují jako jiný druhy. Takže takhle vypadá terárko pro Bakyho. Určitě se můžete těšit hnedka potom, já vím, že to říkám vždycky, nikdy to nedodržím, ale určitě se můžete těšit na video o varanech stepních, jak se mají chovat. Řekl bych, že už nejsem úplně začátečník. Nejsem ani profesionál, jsem takový střed, ale co jsem si tak jako všímal, co se hodně jako dělá špatně, tak bych to chtěl natočit, aby to lidi nedělali, protože mě to pak mrzí i za ty zvířata. Takže to bude další videjko. Takže to je asi všechno z tady toho, určitě se pak ještě natočím, jak to vypadá, až to bude všechno svítit, vypadá to fakt krásně i ze sklama, až se tady Bakín bude procházet, myslím si, že se na to hodně těší ze všech nejvíc, protože tam už vlastně se ani nevotočí prostě. Strašně mě to sere. Ale prostě skla tady měly být před měsícem a já to neurychlím, prostě nevím, co mám dělat, no. Takže fakt doufám, že tenhle týden už tady budou, protože třeba fakt nasranej jsem. Fakt jo, kor prostě, když vidíte toho varana, jak se tam nemůže otočit a vedle sebe má obří terárko, který může probíhat, má všechno, má výbojku, má všechno, co chce a prostě být tam nemůže, protože by zdrhnul, protože tam nemám skla. Tak je to takový lehce iritující, každopádně nevadí, doufám, že to brzo bude. Jinak tady jsou holky, Vanda a Nataša. Daří se jim skvěle, přibrali, už mají, Nataša má 170 gramů, řekl bych, že to jsem vážil tak před dvouma týdnama, takže bych řekl, že teďka už bude mít těm 200 a Vanda má tak 150, tady lehce, jak bych to řekl, není tak velká, ale už jí dohání, takže holkám se daří, úplně bombově, teďka jsem jim nakoupil dubie, ale ještě budu muset něco, protože jich tolik není. Tady je pan Bakín chudák. Ten se tam ani neotočí a pan Xavier je tamhle vzadu, kouká. Pan Xavier je takový hodně vybídavý, co teďka koukám, tak mu vůbec nejede rostlinná strava. Každopádně to je pro tohleto videjko všechno, chtěl jsem takhle jakoby ukázat závěr teda toho mýho setupu, vypadá nějak takhle, když po odejdu. Ještě to zvětším, čekat. Takhle, jo, ha. Takže vypadá to nějak takhle, celkem teda 4 terária. Až Baky vypadne, tak budu mít teda volný terárko, bohužel jsem teďka na tom finančně fakt dost špatně, takže
Chtěl jsem, mluvil jsem hodně o úžovce, pochybuju, že to tam teďka někdy bude. Třeba se dočkáme i úžovky červený, což bych jí tady měl moc rád, ale takže tak. Takže to je všechno. Určitě se můžete těšit teda na to videjko o varanech, jak už jsem říkal. A to je pro dnešní video všechno. Takže pokud se vám moje tvorba líbí, omlouvám se, že to není pravidelná tvorba, pokud se vám líbí teda moje videjka a chcete mě sledovat dál, tak mi určitě dejte odběr, byl bych za to moc rád. A jestli se vám tohle video bude líbit, tak mi dejte like. Moc vám děkuju a mějte se zase někdy. Čau, čau, čau.